stával na horní Lužnici na České Vítorazi Matoušovský mlýn? Hospodařil v něm mlynář Matouš? To je on, pan otec Matouš. Se řekou je spokojený, vody není ani málo, ani moc, právě tolik, jak je pro mletí potřeba. Koho to pozdravil? Hastrmana Puškvorce, který kdysi dávno připlaval s velkou vodou a už tu zůstal. Zabydlil se v tůni pod stavidlem a pokud paměť sahá, nikomu neublížil. Žije v tůni sám, jako poustevník. Ale nemusel by. Posílám ti další psaníčko, ty můj milej, milej Puškvorečku. Už ani nevím, kolikátý, a ty se mi neozýváš. Čet si některý, nebo nečet? Třeba je odnes prout, kam neměl. A nebo je spolknul zlej sumec. Ale tohle psaníčko, můj milej Puškvorečku, to budeš dozajista číst a vzpomeneš si na Hastrmanku Lekničku, která na tebe pořád a pořád myslí a myslet nikdy nepřestane. Nikde, prosím tě, neuvízni, psaníčko milý. Teče voda pod to poli, teče voda pod dubí, ze stezku mě srdce bolí, že mě to až zahubí. Teče voda pod jabloní, teče voda pod křoví. Házím něžné psaní do ní, odpověď se nedovím. Posílám ti psaní po vlnách, možná, že je vír do hluby snách. Možná, že jsou dávno v moři, nebo v kamech hoří, je z nich popel nebo prach. Posílám ti psaní buchlíkám, abys věděl, že tě ráda mám. Až si sedneš při měsíčku, mysli na mé kničku, vrať se zpátky, nechoď sám. Vidaj, jaké štěstí se na Hastrmana Puškvorce usmívá. Ví o něm? Neví? Nebo nechce vědět? Nejspíš nechce, protože se zakoukal do Rozárky, která má na náměstí pernikářský krámek. Pro ní vymýšlí při měsíčku sladké básničky, teskní a souží se. In, láska se nevyhne ani Hastrmanu. Do krku mě čížek píská mezi listím stromů, ať si leje a hrom tříská, jenom když jdu domů, domů. Bum, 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 otevřete dům. Do krku mě strnat hvízdá a s ním jiní ptáci, ten, kdo vylít jednou z hnízda, rád se zpátky vrací, vrací. Bum, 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 otevřete dům. Vinču, hezký líbezný odpoledne, pane otče. Napodobně. A co pak si zač, že se hrneš tak z hurta, chasníku? Poslušně velmi, že jsem voják Václav, který se po dlouhých bojích s Turkem zase zvrací do rodního kraje. No tak když je to tak, sedni si a odpočívej, chasníku. Děkuju, pane otče, děkuju. Je. Tady si vezmi něco k jídlu. To rád, pane otče. Přespat můžeš na půdě a ráno půjdeš pěkně s veselou posvejch. A jejda, posvejch. Pane otče, posvejch, to já jsem se nachodil, že už mi to ani není milý. Jehošku, pane otče, není tohle náhodou Hastrmanskej? Je.
Ale můžeš před ním mluvit. Jo. Puškovarec, ten to nikomu nepoví. No jo, nej nikomu. No co bych dlouho vykládal. Vojna s Turkem skončila. Nepovídej. No jo, jo, jo. A tak vojáky poslali domů a mě s nima. Tak jsem tam vzal vodu na je rovnou k naší dlužnici a jak tak jdu proti proudu, vejš a vejš, tak najednou zahlídnu to vaše stavení, pane otče. Tak u srdce mi to vysklo, víte. Jášku Václave, tady, kdybys mohl tak ostávat, to by bylo něco pro tebe. Nenašla by se tu pro mě nějaká služba, pane otče? No tak pomocníka bych tuze moc potřeboval. No tak. Právě jsem přemýšlel, jak na tu práci všechno stačím. No ale co pak by si počal s vojanským tamborem? Ale pane otče, to bývalo. No, já bych ho prubnul. Jo. Umíš plavat? Já plavat? Já nejenom plavat. Teď já jsem bývalý mlynář, který na svoje poctivý řemeslo nezapomněl. No tak když je to tak, proč bychom to neskusili, Václave? Co říkáš? Puškovarče. Pane otče. No. Plácneme si. Tak si plácneme. Můžu? Můžeš. Blekekek. Přeju hezký modrý den, panenko. Nápodobně. A jak vidím, mlynář si našel pomocníka. Jo. No, však už to bylo potřeba. Jenom jestli, jak se patří, způsobilej do díla. Vítám tě, Rozárko. Dobrý den. Tak jako vždycky, vidí. Namlí tu nejlepší marcipánovou mlynu. Václav, buď tak hodnej, nekoukej, ale dnes ten pítel do mlejna. Jistě, pane otče, to víte, že... Moje marný milování, to mi nedá spát. Nikdy, nikde nemám stání, sám se musím ptát. Proč je moje láska planá? A proč není milovaná? Proč myslím jen na Rozárku? Proč jí mám tak rád? Proč je moje láska planá? A proč není milovaná? Proč myslím jen na Rozárku? Proč mám tak rád? Dělá všecko jen tak, aby se neřeklo. A co udělá? Nestojí ani za fajfku tabak. Každý jiný písař chce pro svý město něco udělat. Chce ho povznést. Ale on, nebudeš k něčemu. Tak to ne. Takhle to dal nebud. Budu mušet žalovat Mandalej. Nie, jen to ne, půlmistře, jen to ne. Ježišmante, jen to ne. Já vím, Alois, já vím. Vyprášila by mu kožich, co? No, a naše město je tak krásné. Aha. Tak slavný. Choděj sem jenom tuláci. My chceme, aby sem chodili lidi vznešený, urozený. Takový chtějí taky něco vidět. No a co u nás můžou vidět? Teda tak jeho. No to není libej pohled. Musí se to změnit. Ano, ano. Alois, já jim dávám
takovej úkol. Musej vymyslet takovou věc, která by sem vznešený lidi táhla. Jakou věc, půlmistře? Já o žádné takové věci nevím. Nejdej mi myšlení, Alojse. Ale já vím, kdo jich popožen. Magdaléno! Nevolejte jí, nevolejte jí! Magdaléno! Vymyslím, šetřičku. No tak, co je půlmistře? Zatil jste dnes? Lidi se budou jezdit z celého okolí, nebudou stačit cesty, nebudou stačit silnice. Uvidíme, Alois, uvidíme. Zatím jich nepotřebuju, Magdaléno. Já chtěl jenom vědět, jestli jsou na blízku. To je pořád volání, ale jestli mě to dopálí a půjdu nahoru, to pak bude tanec. Teď jim věřím, že se budou činit, Alois. Teď jo. Toč se kolo po úbočí, po louce i po hrázi. Ten, kdo před mé kolo vkročí, toho kolo porazí. Raz, dva, porazí, na zem porazí. Raz, dva, porazí, na zem porazí. Dobrý den. Koukněme. Tambor. Bejvalej. Mičko Mládek na Matoušovským leně, Rozárko. No, říkám jim kvítečku, Rozárko. Ouha, mlinářskej. Takovýhle pomenování jsme si přeci neujednali. Tak co? Tak. Mouka na marcipán je už sem letá. Jak pak by nebyla jemňoučka, jako peříčka mladých ledňáčků, panenko. No, říkám jim štěstíčku, panenko. Já spad se řvu bělice. Jestli to nevíte, bojoval jsem s Turkem. Jo? Jo. A to jste zrovna neměl na práci něco užitečného? No, nepůjdete do mlejna? I ne, mám málo času. Musím napít marcipán na vršický posvícení. No jo, tak já vám tu mouku přinesu. Užkorec. To mi dělá dobře. To je vzácná návštěva, překrásná slečno perníkářko. Směl bych taky večer přijít na posvícení. Jo. A já myslím hlavně večír. A muzice. Abych totiž požádal někoho od taneček. Jo. To můžete. Je, tak já přijdu hned, jak vyjde měsíček, jo? Kdybych se zdržel, je to tím, že štika je maro. Ouha, Astrobanský, co je moc, to je moc, takovýhle nakrucování, já nevidím rád. Já jsem si zamlouval taneček. Co? Tak se musím promluvit s tanečnící. S tanečnící? Když může, Mlinářský. Co může Mlinářský? Nebo Astrobanský. Generála! Celý regiment jsem zahnal na útěk a tohle to si mám nechat líbit od nějakého Hastrmana. Já! Von Harley! Ještě jí bude strkat. Bělice do bod. Počkej, já tě chytím a vysuším tě na slunce jako uhoří kůži. Počkejte, Rozárko, já vám pomůžu. I ne, Mlinářský. Já sama. Dicinky, radši sama. Sofro. Koukněme se, Hastrmanské. Co pak tady chceš, ty zelená kůže, no? To samý, co ty, Mlinářské, bílá kůže. Já jsem přišel zahrát Rozárce pod okýnko noční zastaveníčko. Já taky. Ty taky. To chci hrát na tenhle instrument. No, co by ne? Za to ty, jak koukám, budeš nejspíš zpívat na prsty. To se mejlíš, Mlinářské, ale já mám píšťálku. Z rákosu. To koukáš, co? To koukám. Víš, to ti řeknu. Jinej by se s tebou popral. Ale já navrhuju, aby jsme spolu soupeřili písničku. Správně, Mlinářský. Začni. Začnu. Otevři, Rozárko, okeníčku. Já jsem si přišel pro hubičku.
Podej mi, Rozárko, od dveří klíč a pošli vojáka s tím bubnem pryč. Lásko má, k okýnku běž. Jen já mám pravdu, jen já mám pravdu a on samou lež. Vem si mě, Rozárko, za manžela, já ti dám stříbrnou kouli z děla. Vem si mě, Rozárko, já ti dám bič, kterým se odháněj bojáci pryč. Lásko má, k okýnku běž. Jen já mám pravdu, jen já mám pravdu a on samou lež. Jen já mám pravdu, aha, jen já mám pravdu a on samou lež. A tak to vydělám trávu? Na milion! Já vám ukážu! Jestli na vás neskačí panocnej, stačí na vás já! Strmané. Tak. S vyždímaným šosem, chycenej lejčím provazem, seš můj. No ale proč jsi mě chytil, písaři, co jsem ti udělal? Udělal, neudělal, tady jde o víc. Tady jde o mou pochvalu. Kde se? Na kam? Na radnici, k půlmistrovi, pojď. Je, tomu já posledně překous splávek. Saníčka od Lekničky. Některá se zachytila v rákosí, ale některá se přece jen dala na cestu k Matoušovskému mlýnu. Kdyby aspoň jedno z nich četl ten pravý, říká si Leknička. Chudák neví, do jakého neštěstí se Puškovorec dostal. To jsem vleče za tuláka. Jaký pak tulák? To je přece opravdický hastrman chycený u Matoušovského mléna. Víte, co mě to dalo za práci, než jsem ho chytil? Prál se se mnou, škrábal, kousal. To není pravda. To není pravda, to není pravda. Chtěl mě utopit v hluboký touni. To taky není pravda. No, opravdický hastrman. No jo, ale co s ním? No jak to? Dostal jsem přece těžký úkol, abych sehnal pro naše městečko vzácnost. Tady ji máte. Který pak městečko se prosím může pochlubit s opravdickým hastermanem? Žádný, jenom my, jedině my. Vzácní hosté sem budou jezdit v kočáře. No ale vy tenhle ten je napůl leklej, Alois. A kam ho dáme? Ukážeme si leklej. No kam ho dáme, dáme ho na ring. Do kašny. Ale on je přece ocel, Alois. Z kašny by utek. Tak dáme kolem něho rybářskou síť, anebo kolem něho dáme obrovskou železnou mříž. To není tak jednoduchý, Alois. To stojí peníze. To se musí moc dobře rozvážit. No tak zatím strčíme hastermana do kozího chlívku. Úcta, služebník, klaním se. Jsem kupec z velkého města, obchoduju a najednou uslyším o hastrmanovi.
Tak to je on. Ne, já ne, tady je, prosím, Hastrman. To je on, Touňovej Hastrman, moc by se mi hodil, půlmistře. Jo, načpa? Do mýho obchodu prodává mandle, svatojánský chleba, cukrkandle, postavil by Hastrmana za pult, lidi by se chodili dívat a kupovali by. Jo. Tak koukněte, půlmistře, musíte Hastrmana živit. A dobře. A dobře oblíkat a vůbec. To všechno jsou náramné starosti. Já si je vezmu na sebe a ještě vám přidám takových celých 5, 10 zlatých. Plácneme si. Zbavíme se starostí za Hastrmanem a ještě dostaneme 5. To není špatný. No. Zádržte. Co je tohle za divný stvoření? Každý mě zná, každý to ví. Jsem principál komedie světový. Mám trpajzlíka, malýho chromajzlíka. Mám medvěda, který v jednom kusu dává pac a pusu. Má v svým stanu železnou vanu, v ní morskou panu je krnačku. Dál je tam medvěd, kouzelní předvěd, začátek 9, vstup kačku. Panáček nás přišel pozvat na komedii. No ale nejčko, na to není čas. Jdou dolů, my tady máme vážný obchodní jednání. Já vím, o Hastrmanovi. No. Kramářský vám dává za pána všechno. Tak málo, to já. Já vám dám víc, než troufáte si říct. Já zaplatím vám rád, jen co si račte přát. To já vám dám, co právě sebou mám, a přidám ještě 50, už račte smlouvu ptát. Já vám dám rád, jen co si račte přát, však já vám dám víc, nežli tenhle strýc. Hej! No. Tak co, budu se tady. Zácnej principál má pochopení, to je vidět. No, to je hned jiná řeč. Žádná jiná řeč. Přece se bohatý kupec nenechá odstrčit nějakým takovým poutovým tentononc. Tady je 100 a hned si Hastrmana spakuju. No, bohatý kupec se hned pozná. Já Hastrmana musím mít. Kdybych si musel půjít vypočet 150, 150 tady. Principál je principál. 150. Tak ty jeden komediánskej skrčnu. Jášku Václave. Co pak? Už jsi dnes viděl Puškvorce? Ani nevím, pane otče, celý den jsem neměl nic. Vy jste mu něco chtěl? Ale ani ne, ale je to stejně divný. Na vrbě mu visí vypraný prádlo, nepřišel si pro pečený homník. Třeba se někde zdržel, no. No. Safra, málem jsem zapomněl, pane otče. Tohle to jsem našel dnes na cestě za Mlenicí. To je Puškvorcová rákosová píšťalka. Taky mě to napadlo. Říkáš, že ležela na cestě za Mlejnem? No. Tam na cestě k silnici? No, jak se jde k silnici? Tak to je úplně divný. Proč? Tam Puškvorec nikdy nepřijde. Václave, mně se to nelíbí, musíme se po něm podívat. No jo, to musíme. To já se při hledání zrovna přetrhnu, pane otče. Tak kůže je ta zelená, ten má u mě moc pěkný vroubek. Ale Václave, přeci bys na něj nebyl jako na cizího. A toho mám snad ještě objímat, ne za to, že nadbíhá rozhárce. Já? Pořád se pitvoří, hůňá něco o vodním sluníčku, o letních, ale já mu to vyženu z hlavy. To se spolehním. Lidičky! Nesu vám strašnou novinu. Co pak, Rozárko? Chudák Puškvoreček. Co pak, že by se mu něco stalo? Baže stalo, mlináři, a něco moc zlýho. Písař Alois, ten krtek zlomyslný, se chtěl před půlmistrem ukázat, chytil Puškvorce a zavlík ho na radnici. No tohle. Tak proto jsme dneska Puškvorce neviděli. Ale to ještě není všechno. Chtějí ho chudáčka prodat. A komu, Rozárko? Buď kupcovi,
Nebo komediantovi. A už ho jako někdo koupil. Ještě ne. Hrozně se skrz to na radnici poprali a tak budou v tom kupování pokračovat zítra. Jestli puškvorce chytí a někam odvlíknou, nepřežije to. Mužský mušíte něco udělat. Taky, že jo. Vememe vidle a půjdeme na ně. Ukážem jim, co dovede mlinářský cech. No, já nevím, pane otče, jestli s vidlema něco zmůžeme. A pak mohli by taky na nás poslat dráby. No, tak tohle jste celý vy, mlinářský. Vychloubat se hrdinstvím, to jo, to vám jde. Ale opravdu pomoc, jen řekněte, že máte strach. Co? Já že mám strach? Tedy, Rozárko, tohle to mi ještě nikdy nikdo v životě neřekl, to tedy ne. Ale ženský řeči vymácený prací, pane otci, na takovouhle věc přeci se musí s rozumem. No, Rozárko, kde pak bude puškovanec dnešní noc? Zavřenej v kozem chlívku a má ho hlídat ponocnej. Ponocnej? Jo, ponocnej. Tak to já už vím, jak na to. Václave, jestli budeš potřebovat pomocníka, počítej se mnou. Ne, děkuju, pane otče. Na všecko stačím sám. To je štrapáce. Ponocnýho život, to je velká bída. V noci místo spaní chodí, troubí, hlídá. Ale ani ve dne, když by si zdřím rád, nenechá ho nikdy pan půlmistr spát. Co je do života, když mě tlačí bota? Co je do života, když mě bolí zub? Co je do života, když je to jen slota? Žádnej líc a jenom rup. A jsme tady. Podrž to. Chceš vlejst do chlívka hastermanskej? Strejčku, v kozím chlívku je špetný nocování. Tak zůstaneme venku. Noc je teplá, voňavá. Ach. Jo, hastermanskej. Život ponocního není sladký jako jetelovej med. Strejčku. Hořkej je, pelinkovej, přes den mě honěj jdi tam a jdi zasejc jinam. Drába musím zastávat, noční hodiny houkat, na ohnivýho kohouta dávat pozor a nejčkom ještě navíc mám hlídat tebe. No ale strejčku, já za to nemůžu. Já jsem z toho sám nejvíc nešťastný a zoufalý. Tak. Jášku, proč pak ses nechal tím písařským ničemou chytit? Já bych ho popadl a šup s ním do touně. Strejčku, já taky. No. Jenomže já jsem byl tím vyždímaným šosem zaskočený. Jsou to pády na tom našem světě, jo. Teda, abys věděl, hastermanskej, já proti tobě nic nemám. Strejčku, to se nepozná. Já pocházím od blaťáckých moxin. Strejčku. Tam bylo hastermanských. Tam v podstatě celá naše rodina. A dokonce měli svoji kapelu. A chodili s ní vyhrávat po vsích. A jak to uměli. A ty hastermanský holky. Náramné tanečnice. A některý z nich byli moc hezký. Moc. Tak, strejčku, já znám taky jednu. Krásná. Strejčku, Leknička se jmenuje. Lek, to je hezký. Hastermanka. Ona mi po proudu posílá psaníčka. S takovým nádherným hastermanským srdíčkem. A já jsem ani jedno nečet. A proč? Já jsem si myslel na jinou. Jak by mi jedno takový psaníčko teď
dušičku rozjasnilo. No, to... Kdy ono ti ještě rozjasní, Hastrmanské, jo. Neboj se, nic není tak zlý, jak vypadá. Co z toho celý nějaký zmatožený, co kdybych si takhle drobátko zdřimnul, co no, říkáš? Ale klidně, strýčku. Jsi moc hodnej. A koukej. Asi tak za hodinu do mě šťouchni. Musím houkat hodiny, víš? Spolehněte se, stričku. Děkuji. Já na cenu prkný vyšel. Ta je věď. Počkejte, ti sundám ten provaz. No, počkej. Počkej. Poslední dohadování o koupi Astermana moc slavně nedopadlo, ale buďme rádi. Aha, kde jsme zůstali naživu, no tak. No. Ale, Alois, jděte a zavolejte Ponocnýho a Astermana, no. Ponocný, přivejte Astermana. Kde máte Astermana, člověče nešťastný? Teď vám uteče. I toto? Taková věc neběhá jako zajíc. Pojď. Co pak? Tohle je Asterman, vy starý truhlíku? Jo, půlmistře. A tady vám posílá psaníčko. Já, strašlivý Hastrman, vám tímto vzkazuju, že jsem se proměnil ve snop slámy. A jestli mě nenecháte na pokoji, bude s váma zlé. Promluvili temný síly. Temný hastrmanský síly. Já ho chtěl koupit za drahý peníze. Já taky. Zatopil by můj obchod. Mou věhlasnou komédii by odnesla voda. Pospíchám za obchodem. Já taky pospíchám. Nakrmit medvěda. Tak, takhle jsme prodali Hastrmana. No, tak. A kdo pak za to může, Alois? Já nevím, půlmistře. Víte, že já nevím. Ale já to vím. Jo? On, písařský hňup, Ponocný. Ano? Dostane 25 lískovkou. Ani o jednu míň. Jak to prosím, to musí být nedorozumění. Já jsem se přece snažil. Já vím, Alois. No, já to moc dobře. Proč, jak si mám být tento... potrestanej. Ale on nebude potrestanej. Ne. On bude odměněnej, Alois. Lehnout. Lehnout? Ano. Půlmistře moudrej, vznešenej muži. Mám to snad opakovat? Pojď. Poteď se. Ne, já se bojím. Tak. Lískovka je v pořádku.
trošku ponocnej? Naprostý pořádku. Tak do díla. A sportem. Pak mi tu lístkovku počíte a já s ní poctím našeho slavného půlmistra. On si to taky moc zaslouží. Jo. Od časného rána nevylez v stouně. Ani se mu nedivím. Vždyť chudák zažil hrůzu všech hrůz. Ale co pak to děláte, mlinářský? No, sedím. A jak to, že jste tady? Vždyť jste byl o kus dál. No. Sedíte na židli? Nebo na koni? No, na židli, ale ona ta židle je taková nepokojná. Aha, aha, ale... Ono, když se to veme kolem a kolem, tak ono je to ode mě stejně moc hezký, že jsem zachránil svýho oulavního soka. Jo, a jakýho? No, jen se nedělejte, Rozárko. Jen nedělejte, že nic nevíte, ono všecko odsaď až podsaď, víte? To, že jsem ho zachránil, ještě neznamená, že zase bude kuňkat ty svý medový řečičky. O růžičkách vodních, po slavíčku nad touněmi. No, jen se smějte, nebo si to s tím chlapsky vyřídím. Je, nevíte, o kom to mluví, mlináři? No, přeci o Puškvorcovi. O Puškvorcovi, o zeleným Hastrmanovi. Ale co je na tom k smíchu, Rozárko? Náš Václav by měl smas i na starou vrbu, kdyby se snadě usmíval. No to teda jo. Tak dost. Náš Václav se zachoval jako správný chlap, to musíš, Rozárko, uznat. Jo, dokázal, že je přeci jen něco víc než jalovej vychloubačnej voják. Rozárko! Václav. Prekekekeke. Je, to je krásný co je? Den, sluníčko svítí, větříček pouká vašičku, co je? Vašičku. A dej pokoj. Já mám takovou radost, já bych vždycky hubičkoval. No tak jen hubičku je, můžeš začít se mnou, no. Jo, s vámi by to šlo, pane oče. Horší by to bylo se sličnou pernikářkou. A proč? Zase se něco stalo? Okolo mě plavalo psaníčko. Tak jsem ho odevřel, přečet jsem ho jednou, dvakrát, třikrát. A přišel jsem na to, že lidi patří k lidem a Hastrmani k Hastrmanům. To jsi řekl, tu se moudrou věc, Puškvorče. Že jo. No jo. A počkej, že ty máš nevěstu. No. Mám, je krásná, pane oče, je zelená, světlonce zelená a jmenuje se Letnička, je to Hastrmanka. I ty prach milione, a kde jsi nechal? Proč? No proč si mezi nás nepřived? Ženskou? Ona je stydlivá. No a to jí takhle necháš stát venku? Počkej, já ji přivedu sám. Lekničko. Lekničko. No pojď, nestyď se, lekničko. Tak, ženích a nevěsta. No, ne. Pane oče, protože bude svatba, kdybyste dovolil, kdybychom ve vaší tůni zvostávali. Lekničce se tam strašně líbí. Kvítečku můj, lekinoj. Kuň. Je to tam nejpěknější a nejvonavější touň na celý Lužnici. Kuň. A kdybyste dovolil, pane oče, my bychom tady s Puškvorečkem, kuň. Kuň. Čerstvou a rychlou vodu na ten mlejn naháněli. Pane oče, já bych vám nejtlustější kapry do keseru vábil. Ale žijte si v touni třeba s tuctem dětí, všem půjdu za chmotra. Koukej, Václave, na Puškvorce, jak se má k světu. Jenom ty pořád nic chodíš kolem Rozárky jako pes kolem horký kače, chlape. No jo, vlastně, že jo, pane oče. Sáfra, mordiánský díl, já starý vysloužilej bubeník. No, Václave. No tak teda ne. Tak teda mlinářský, no. Ale stejně, i když jenom mlinářský, to mám zvostat stranou. To teda ne. Ty jeden mlinářský. A
máme tu dvě svatby najednou. Prach milionský dílo. Proč mám chodit světem sám, když je všude pro dva místo? Proč mám chodit světem sám, když rozárku mám? Proč mám chodit světem sama, proč mám sedět za kamnama? Václava chci za muže, on mě ve všem pomůže. Půl namaštal sto dola, pojďme všichni dokola. Buchty, dolky, lívance, teď se dáme do tance. Proč mám sedět pořád sám, když je v tůni místo pro dva? Proč mám sedět pořád sám, když lekničku mám? Proč mám sedět pořád sama mezi chaluhama? Puškvorce chci za muže, on mě ve všem pomůže. Kroupy, krupky, krupice, protancujem střelíce, všechny střelíce. Hopsa, hejsa, hejsa, kdo je morous, ne já sám.